své inscenaci Rock and Roll mají družbu dětským divadelním soutorem Slověci o dětskou diálečnou vyjadnáča a oni vidí, že si představení, které teď hrajou, že je posílají právě této děsi. A jelikož to, jako co roli, můžeme tak udělat pozdě, s nějakou dělatou permanenty, a posledníka, tak jsme se rozhodli, že na Oděský teatr budeme vybírat a jsme domluveni tak, že když to všechno bude dobře, příští rok Oděský dětská jsem pozvaná na festival. Ale ta krabička, to dědečko, jak jste viděli tady, když tam bylo provoláno, bude celý festival na baru. Takže podle svých možností a podle toho, jak to chce, thank you.